Doslova do písmene pár minut po příjezdu z dnešní velmi dlouhé etapy. Zdeňku, 7. místo v etapě a 8. celkově, to znamená posun o jedno místo dopředu podle aktuálních výsledků. Snad nepřijdou žádné penalizace. Jak vidíš ty tahle dobrá, skvělá čísla? No, tak pěkný čísla jsou to. Penalta by žádná by neměla, protože vím, že jsem projel všechny duny kontrolní body, jo, takže to by mělo asi snad zůstat. A jinak dnešní etapa, masakr. Jo, hrozná. Byla teda dlouhá, zhruba 470 km a ze začátku hodně rychlá, přes velký kameny, pak tam byly i obrovský duny, no obrovský 200-250 metrů třeba, jo, krásný. A takže jsme tam viděli prakticky všechno tady asi na té etapě. Dnes v noci si spal hodně málo, protože se servisovala tvoje čtyřkolka. Co přesně se stalo a kdy jsi šel spát? Včera, když jsme vlastně prohlíželi čtyřkolku, tak jsme zjistili, že to nebyly jenom banální závady, ale tekl olej z motoru, těsnění teda pod válcem se muselo udělat a s tím se opravila i závada, která se našla. A potom byl i prasklý rám, tak ten jsme taky honili, aby jsme ho zavařili, takže teď to zkontrolujeme, jestli to drželo všechno a uvidíme. To je poměrně dost zásadních problémů. Jak dneska jela čtyřkolka? Fungovala podle tvých představ? Jo, tak jsem jí drobec šetřil, protože jsem věděl, že přece jenom tam byl nějaký zásah, ale vypadá, že jede dobře, takže super. Vystoupil jsi dneska za jízdy z Dakiny? Ne. No, měl jsem na mále. Dneska to bylo i těžký, i navigačně, protože tam na těch pláních foukal velký vítr a hned stopy vlastně zametal. Takže jsem musel docela si hlídat opravdu, kde jsem, ale vím, že jsem chytl všechny body bez problémů, takže snad to dopadne dobře. Gratuluju k úspěšnému dojetí z etapy a k posunu o jedno místo jen tak dál. Hodně štěstí a hodně zdraví. Díky.